Máme dvě základní možnosti, jak uzavřít neboli utěsnit polykarbonát na vašem zahradním skleníku. První možnost je úplné utěsnění, a to jak pomocí silikonu na plasty, tak pomocí těsnící pásky. Druhou možností je uzavření polykarbonátových dutinek pomocí polopropustných ventilačních pásek. Pojďme si každou z možností představit zvlášť. Pro kompletní uzavření dutinek vašeho polykarbonátového skleníku můžete využít jak silikon na plasty, tak těsnící pásku. Jediný rozdíl mezi tady těma dvěma variantami je ten, že u silikonu, který je transparentní, nemusíte odhalit moment, kdy je potřeba jeho výměna v důsledku vydrolení v čase a tudíž může začít docházet k vnikávání nečistot. Naopak u těsnící pásky si tohoto všimnete velmi snadno, poněvadž začne docházet k odlepování nebo k odchlípávání pásky na vašem skleníku. Když se rozhodnete tedy pro variantu úplného uzavření, jenom jedna rada nebo také informace na závěr. Může se stát, že ve vašem polykarbonátovém skleníku v dutinkách polykarbonátu bude vznikat kondenzát. Ten vzniká v důsledku rozdílné teploty mezi vnitřní a vnější částí skleníku, nicméně není potřeba být na poplach. Po vyrovnání teplot vnitřní a vnější ve vašem skleníku dojde k odpaření této vody a k navrácení do normálu. Druhou variantou uzavření polykarbonátu je tzv. Polopropustné uzavření, pro které využijeme ventilační pásky. Tyto ventilační pásky mají tu vlastnost, že dovnitř nepropouští žádnou nečistotu a tak podobně, nicméně přes ně proteče voda a zároveň přes ně projde vzduch a dochází tak k ventilování vnitřního a vnějšího vzduchu. Pokud se ptáte, jaký je rozdíl mezi těmito dvěma ventilačními páskami, je to pouze v tom, že tato páska využívá technologii antidust, která propustí pouze částice menší než 45 mikrometrů. Asi vám to úplně nic neřekne, ale každopádně je to méně než tady u té pásky a tudíž dochází k větší ochraně vašeho skleníku. Jak ventilační, tak těsnící pásky jsou z jedné strany potažené lepidlem, což znamená, že jejich aplikace je o to snazší, poněvadž jsou samolepící. Zároveň jsou roztažné, tudíž reagují na roztažení polykarbonátu v důsledku teplotních změn a nedochází k odlepování a zároveň vydrží také velké teplotní výkyvy, kdy pásky vydrží teploty od -30 až do zhruba +80 stupňů Celsia. A jakou šířku pásky zvolit? U 4 mm polykarbonátu budete potřebovat pásku zhruba do 30 mm, u 4 až 6 mm polykarbonátu to bude páska zhruba kolem 40 mm a u polykarbonátu 8, 10 nebo 12 mm pak sáhněte po pásce o šířce zhruba 7 cm.